Čau lidi, já vás vítám. Chtěl bych vás pozvat na moji stránku, která je minecraftsvět.com nebo CZ vlastně. Odkaz dám v popisu videa. Tak, je to Minecraft, že jo, tady svět nikdy nekončí. A mám tu pár jako videí, jak se pistony jsou nové verze. Máte tady odkaz na stažení piston modu. A ještě k tomu máme takové problémy, řešíte tady, že jo. No tak jo. Stránky ještě nejsou pořádně dodělané a tady mi můžete psát IP adresy, ty teprve budou, zatím tady toho moc není. Tohle je adresa na jeden my server, který mám já. Ale musíte se pojít a já mači. Jo, takže je to. Já napíšu taky to. No tak jo, tak. To by asi bylo všechno, já to na YouTube uploaduju ještě dneska, ať se na můj server můžete podívat, nebo na můj stránku. Tak jak se říká na naší stránce. Čau.